Nedílnou součástí krajiny jsou různorodé drobné krajinné struktury, které ji člení a spoluvytvářejí její ráz. Jejich přítomnost má významný dopad nejen na vodní režim v krajině a s ním spojenou ochranu krajiny před povodněmi a suchem, ale například také ovlivňují prostupnost krajiny jak pro lidi, tak pro volně žijící živočichy. Potíže s řešením důsledků sucha a povodní, přemnožení hrabošů, zvěře obecně, boj s kůrovcem a podobně jsou předmětem četných každodenních rozhlasových a televizních diskuzí. Pojďme se tedy zaměřit blíže na krajinné prvky, jejichž ochrana a tvorba mohou významným způsobem stav krajiny ovlivnit. Co proto může udělat občan, zemědělec, uživatel či majitel půdy? Problematika krajinných prvků se řídí zákonem o zemědělství a nařízením vlády číslo 307/2014 sbírky o stanovení podrobností evidence využití půdy podle uživatelských vztahů. Není tedy možné zaměnit si je za významné krajinné prvky, které jsou definovány zákonem o ochraně přírody a krajiny. Krajinné prvky jsou v prostředí Státního zemědělského intervenčního fondu uváděny jako podmnožina ekologicky významných prvků, spolu s krajinotvornými sady, plochami s rychle rostoucími dřevinami a zalesněnou půdou. Tyto krajinné prvky se evidují v LPISu, veřejně dostupném systému evidence využití zemědělské půdy podle uživatelských vztahů. Krajinné prvky nemají produkční funkci. Jejich tvorba a udržování však pomáhají stabilizovat nepříznivé dopady hospodaření v zemědělské krajině. Jaké jsou druhy krajinných prvků? Státní zemědělský intervenční fond eviduje mez, terasu, travnatou údolnici, skupinu dřevin, stromořadí, solitérní dřevinu, příkop a mokřad. Podle jejich umístění vůči zemědělskému pozemku se dále prvky rozdělují na zcela obklopené a přilehlé krajinné prvky. Známe též jako vnitřní a vnější. Obklopené krajinné prvky mohou být na rozdíl od přilehlých zahrnuty do plochy, na které se vyplácí platby vázané na plochu. Předpokladem je ovšem skutečnost, že uživatel zemědělského pozemku, jehož součástí je krajinný prvek, pozemek vlastní, nebo ho užívá na základě platných právních důvodů. Obklopené prvky jsou ze všech stran obklopeny zemědělskou obhospodařovanou půdou bez ohledu na druh kultury nebo uživatele. Přitom se žádným svým okrajem nedotýkají vnější krajiny, která je definovaná jako les, obec, silnice či zemědělsky neobhospodařovaná půda. Jejich vlastníky může být jeden či více spoluvlastníků. Nové obklopené krajinné prvky v terénu již téměř nevznikají. Naopak fyzicky stále vzniká více nových přilehlých krajinných prvků. Budují je obce, spolky, myslivci, státní pozemkový úřad či jiné subjekty. Nejčastější podobou přilehlých krajinných prvků jsou meze, mokřady, stromořadí. Takovéto přilehlé krajinné prvky ovšem nelze přidat do plochy evidovaných zemědělských pozemků a tím ani do plateb na plochu nejznámějších zemědělských dotací. Tvorba a udržování obklopených neboli vnitřních krajinných prvků jsou tedy pro zemědělce ekonomicky zajímavější. Hovořili jsme o druzích krajinných prvků. Jaké jsou jejich funkce? Nic neprodukují, ale přitom napomáhají členění krajiny, její mozaikovitosti a biologické rozmanitosti. Čím více je ekosystém složitý, členitý a pestrý, tím je stabilnější. Bohužel také hůře obhospodařovatelný lidmi. Tedy pravým opakem toho, o co člověk usiluje. Snadnou a levnou produkci. Významný dopad mají krajinné prvky na vodní režim v krajině. Zadržují a podporují zvýšené zasakování vody. Vodu stékající po spádnici mohou například meze, naopak budované po vrstevnici, výrazně zpomalit nebo dokonce zastavit. Napomáhají tak jejímu lepšímu zasakování do hlubších vrstev půdy. Voda vypařovaná porostem na mezi následně ochlazuje ovzduší. Krajinné prvky významně ovlivňují rovněž riziko vzniku eroze půdy. Kromě agroenvironmentální funkce je důležitý také jejich podíl na zachování biologické rozmanitosti a udržení a zvýšení ekologické stability území. Převážně pro volně žijící organismy, které je využívají jako úkryt, místo k hnízdění, hledání potravy, orientaci v krajině, jsou tyto prvky nenahraditelné. Každý, kdo by se chtěl pustit do tvorby krajinných prvků, například výsadby dřevin, narazí na řadu dílčích kroků, úkolů i povinností spojených s legislativními nařízeními.
Jedním z nich je návštěva místně příslušného orgánu životního prostředí, což bývá nejčastější odbor životního prostředí městského úřadu. Oddělení ochrany přírody a krajiny jistě výsadbu stromů přivítá, ale získat povolení k záboru zemědělské půdy na oddělení ochrany zemědělského půdního fondu už nebude tak jednoduché. V odůvodnění je proto potřeba uvést jako účel výsadby tvorbu protierozního opatření. Jinými slovy, podporovat neproduktivním opatření zachování produktivní krajiny. Zní to možná komplikovaně, nicméně povolení je nezbytné. Samozřejmě každý případ má svá specifika. Tvorba jakéhokoliv krajinného prvku, v našem případě výsadba dřevin, vyžaduje jednu nezbytnou věc – pozemek. Rozhodně nelze sázet stromy kdekoliv. Ať už pozemek k výsadbě někomu poskytujeme, či na výsadbu nějaký pozemek chceme získat, vždy je důležité tento úkon legislativně ošetřit. Nejen z důvodu možného dotačního příspěvku. Nejlepší variantou je samozřejmě pozemek přímo vlastnit. V opačném případě si můžeme parcelu pronajmout, propachtovat nebo vypůjčit. V případě pachtu je potřeba uzavřít pachtovní smlouvu se všemi náležitostmi. Pamatujme, že takovéto smlouvy je vhodné uzavírat alespoň na 5 let, tedy po dobu, po kterou nejčastěji plyne závazek a následná péče při financování z veřejných prostředků neboli dotací. Nedodržení závazků totiž může přijít zpětně nepříjemně draho. Vhodné pozemky pro výsadbu v krajině můžeme nejlépe vyhledávat díky veřejnému katastru nemovitostí. Vlastníky pozemků jsou samozřejmě také obce či složky státu, které nám pro kvalitní projekt mohou také pozemky poskytnout. Samostatnou kapitolou, jak získat pozemky pro zeleň v krajině, jsou komplexní pozemkové úpravy, které provádí Státní pozemkový úřad. Vlastní proces pozemkových úprav je upraven zákonem číslo 139/2002 sbírky o pozemkových úpravách a pozemkových úřadech. Pozemkové úpravy jsou nástrojem změny v uspořádání pozemků. V průběhu pozemkových úprav dochází ke změně v prostorovém a funkčním uspořádání pozemků a dochází ke scelování nebo dělení pozemků. Zabezpečuje se jimi přístupnost a využití pozemků a určení jejich hranic tak, aby se vytvořily podmínky pro racionální hospodaření vlastníků půdy. Významný efekt mají pozemkové úpravy navržením společných zařízení, která získají pro svou budoucí realizaci přímo vyčleněný pozemek. Jsou to například cesty, poldry, stromořadí, biokoridory, větrolamy, protipovodňová ochrana, krajinné prvky a jiné. Náklady na pozemkové úpravy hradí stát. Vlastní finanční proces pozemkových úprav je ekonomicky velmi náročný a prostředky uvolňované každoročně ze státního rozpočtu pokryjí jen určitou část potřeb a požadavků. Proto je postup v pozemkových úpravách významně dotován také z prostředků Evropské unie. Aktuálně je to program rozvoje venkova 2014 až 2020 administrovaný Státním zemědělským intervenčním fondem. V malém objemu rovněž operační program životního prostředí. Zatímco státní prostředky jsou určeny především k pořizování návrhu pozemkových úprav z evropských prostředků, se na základě schválených návrhů pozemkových úprav provádějí zejména realizace společných zařízení. Tvorba krajinných prvků, jako je například námi popisovaná výsadba dřevin ve volné krajině, je motivována vždy dobrými úmysly. Přesto je potřeba ověřit spoustu dalších souvisejících okolností, například zda pozemky v katastru nemovitostí nevyžadují nějakou změnu určení, většinou z druhu zemědělské půdy na ostatní. Ten totiž zahrnuje také neproduktivní zeleň. Dále zda výsadbou nepřerušíme nějaké podzemní drenáže, které mohou způsobit i zatopení sousedních pozemků. Předem je také zapotřebí zrevidovat územní plán, zkontrolovat, zda místem výsadby nevede elektrické či jiné vedení. Výsadba příliš blízko sousedního pozemku nebo silnice pro motorová vozidla může přinést rovněž nepříjemné potíže. Vždy je nutné přemýšlet nad souvislostmi a komunikovat se všemi dotčenými subjekty. Cesta to není snadná, rozhodně však stojí za to. Všichni vlastníci pozemků znají svou povinnost odvádět finančnímu úřadu daň z nemovitosti, i když neproduktivní zeleň v krajině bohužel ekonomický přínos nepřináší. Od daně z nemovitých věcí lze osvobodit pozemky dle pravidel stanovených legislativou, a to zákonem o zemědělství.
paragraf 3AA, odstavec 4, zákona číslo 252/1997 sbírky o zemědělství a zákonem o dani z nemovitých věcí, paragraf 4, odstavec 1, písmeno K, zákona číslo 338/1992 sbírky o dani z nemovitých věcí. Některé krajinné prvky, které ovšem musí být evidované jako ekologicky významné prvky v LPISu, je možné od daně z nemovitosti osvobodit. Patří sem skupiny dřevin, stromořadí, travnaté údolnice, meze, příkopy a mokřady. Plocha, kterou lze dle výše zmíněné legislativy osvobodit od daně, se vypočítá z průniku evidovaného krajinného prvku a katastrální parcely. Sdělení o provedení či neprovedení aktualizace evidence ekologicky významných prvků, vydávané na oddělení příjmu žádostí a v LPISu Státního zemědělského intervenčního fondu, je podmínkou k získání dokumentu, takzvaného podkladu pro uplatnění nároku na osvobození od daně z nemovitých věcí. Pokud se nám podaří dostat do fáze, že víme, co, kde a za jakých podmínek vysazovat, je nezbytné řešit finanční stránku věci. Pokud nemáme dostatek vlastních finančních prostředků, pomocí a řešením situace může být využití vhodných dotačních titulů. Některé financují pouze výsadbu, některé následné obhospodařování, jiné obojí. Dotační podpora může být poskytnuta především zemědělským podnikatelům z Evropského dotačního programu, programu rozvoje venkova, prostřednictvím platební agentury Státní zemědělský intervenční fond, za předpokladu splnění náležitých podmínek. Další možností, pokud máme v úmyslu realizovat tvorbu krajinných prvků jako fyzická osoba, obec či firma, spolek, například včelaři, myslivci, ochránci přírody, je poskytnutí finančních prostředků prostřednictvím Státního fondu životního prostředí, a to z programu Péče o krajinu nebo z podpory obnovy přirozených funkcí krajiny. Financování výsadby stromů umožňují i různé nadace, například nadace partnerství. Existují také různé motivační programy v rámci společenské odpovědnosti firem. Příkladem realizovaného projektu za podpory Evropského dotačního programu, programu rozvoje venkova, PRV 2014 až 2020, je realizace jednoho z prvků plánu společných zařízení po ukončení komplexní pozemkové úpravě v katastrálním území Valtice. Jedná se o zpevněnou polní cestu v délce 2563 metrů s asfaltobetonovým povrchem. Součástí stavby je i výstavba nového mostního objektu přes Valtický potok a vegetační úpravy spočívající v založení trávníků na ploše 12 173 metrů čtverečních a ve výsadbě dřevin 300 listnatých stromů a 2025 listnatých keřů. Hlavním výsledkem realizovaného projektu je účelné využívání nově vybudované cesty a efektivní a komplexní řešení vodohospodářské situace se zaměřením na opatření řešící negativní projevy eroze. Součástí projektu byla také realizace výsadby keřů a stromů, které dotváří celkový krajinný ráz. Zdařilým projektem výsadeb v zemědělské krajině je také například výsadba biokoridoru napříč polem. Provedl ji místní spolek ve spolupráci s obcí, které patří pozemek a po pozemkových úpravách byl vyčleněn právě pro zeleň. Různorodé drobné krajinné struktury v zemědělské krajině jsou jako krajinné prvky předmětem společenského, právem chráněného zájmu k jejich zachování v původním stavu bez nežádoucích vlivů lidské činnosti. Proto je nutné věnovat jejich ochraně patřičnou pozornost. Jak tedy zachovat pestrou krajinu, udržet v ní vodu, zachovat biodiverzitu a ještě produkci bezpečných potravin? Jedním z řešení může být agrolesnictví. Tento způsob hospodaření je šetrný ke krajině a dosahuje dobrých výnosů z pěstování zemědělských plodin. Bližšímu představení tohoto směru vás zveme ke sledování videa Agrolesnictví. Krajina je tu pro nás a my jsme tu pro ni. Je naší povinností o ní pečovat a dbát s pečlivostí dobrého hospodáře.